Tak dnešní den se uskutečnil memoriál Františka Bajera. Je to 24. ročník. František Bajer byl zakladatel této střelnice v Pardubicích, na které se nacházíme, a zároveň se s ním střílel 7. ročník Kozapka Půl. Firma Kozap je firma, která se zabývá dovozem zbraní a střeliva a velkou obchodní činností v rámci České republiky. Manželé Emoncovi, Matt Emons a Kateřina Emons, se přijali pozvání zúčastnit se dnešního střeleckého dne s tím, že předávali ceny v kategorii dětí, to znamená vzduchovka, ruky a kuše, a po celou dobu byli přítomní a přispěli tak dobře atmosféře dnešního dne. Procentní počtem bodů, a to 50, na prvním místě mladý Klučina Koubek Radek. Jako dobrý, já jsem zvyklá na děti na střelnicích, je to fajn. Ale když je to baví, tak je to určitě dobře. A myslím, že to navážno potom, co jsem dělala, když budou starší, tak pak se ukáže, jestli to opravdu baví, ale když mají děti závod, když jsou malí, tak je to určitě dobře. Celkem dnešního závodu se účastnilo 109 lidí, byli to střelci z celé republiky a měli jsme tady 3 střelci ze Slovenska. Hlavním pořadatelem byl okresní myslivecký spolek Pardubice, generálním partnerem byla firma Kozap, Uherský Brod, zbraně a střelivo. Mezi významné partnery patří firma Meopta Přerov, Česká zbrojovka Uherský Brod a Selier Belot Vlašín. Dále partnerem byl Pardubický kraj a statutární město Pardubice. Thank you.